Za dobu 20letého úspěšného trvání nesou veletrhy Tech Agro, Animal Vetex a Silva Regina známku prestižní akce s vysokým odborným kreditem. Veletrhy zemědělské, chovatelské a lesnické techniky se v Brně poprvé uskutečnily před 20 lety a dnes jsou třetí největší svého druhu v Evropě. Návštěvnost překonala veškerá očekávání a za 5 dní se vyšplhala k počtu 120 000 osob. Já když jsem získala titul Český mis, tak to bylo prostě neuvěřitelný. Já jsem nebyla jedna z těch, co opravdu věřili, že by mohli soutěž vyhrát, takže tenkrát to bylo prostě, cože, krátký vlasy, všechno to hrálo v jeden velký okamžik a bylo to jedinečný a hlavně teďka po tom roce vím, že mi to opravdu změnilo život, jak se to říká, a bylo to fantastický. Já jsem předtím byla studentkou, což jsem i nyní, teď jsem v 5. ročníku, takže já končím, ale nedělala jsem modeling, neskoušela jsem si herectví, moderování a to všechno mě potkalo až tenhle rok. Studuji marketingovou komunikaci, studuji v angličtině a už jsem v 5. ročníku, takže končím. A já jsem vlastně vždycky si myslela, že budu marketingu normálně fungovat, pracovat a já se toho pořád držím. Já se toho nevzdávám, jenom teď prostě jsou jiné příležitosti, které mě živí a jsem za něm velmi ráda, baví mě, hlavně mě baví. Takže kam mě to pak posune, budou jenom na mě a zatím jsem ráda tam, kde jsem. Já, když se mě jakoby v rámci České mis na životní moto ptali, tak to bylo vždycky carpe diem. Užívej dne, žij dne naplno, a tak já myslím, že to hodně vypovídá o mě. Já jsem díky bohu měla hodinku na to, abych si to tady prošla. Je to tady neuvěřitelně ohromný. Já jsem opravdu viděla jenom malou část, ale je to velkolepý, je to nádherný. Potkala jsem tady strašně moc mých krajanů, hlavně z Vysočiny a stejně taky z Chotěboře, takže to bylo mimo jiné hrozně milý. Já mám titul Česká Miss World 2013 a to vlastně znamená, že jsem byla na světovou soutěž Miss World. Než jsem dostala titul Česká Miss World, tak jsem byla na střední škole obchodní akademie tady v Brně, na Pionýrské, kde jsem teda úspěšně odmaturovala. Teď jsem na jazykové škole, abych si zlepšila angličtinu, protože v mém oboru nebo v modelingu je to velice důležité a nejsem si v tom jistá a momentálně teda se připravuju na zkoušky na vysokou školu. Já si myslím, že Gabče vyhrála především její sympatičností a tím, jak je strašně milá, chytrá, a nejenom těmi krátkými vlasy. Já jsem měla jiné favoritky, je pravda, že teda během finálového večera jsem byla úplně pav právě s Terky Zkoumalové. Já jsem ráda, že to je moje nástupkyně, protože ona byla během večera nádherná, neuvěřitelná, její chůze je krásná a ostatní jsem teda netypovala, to musím říct popravdě, ale jsou taky nádherný. Jak když jsem viděla jejich rozhovory, jsou taky inteligentní, krásný a myslím, že se to budou užívat. Pocházím z Brna a vůbec jsem netušila, že takový velký veletrh nějaký zemědělství je tady vůbec je, takže jsem ráda, že jsem měla takovou možnost sem přijít. Já jsem z vesnice, jak už jsem říkala, takže vedle mýho baráku máme pole, takže pro mě to je jako doma.